bouřka, přes 15 minut kroužíme do kolečka a čekáme, než se to sklidní. Jsou samé turbulence. Teď jsme doletěli do USA. A nečistili jsme se zbyt 2 dny. Smrdíme jak hovara. Těšíme se do postele, pořádné. Ale je pravda, že jsme se trošku vyspali v letadle. Jo, nějakých 5 hodinek snad, takže cesta docela utekla. A tím větším letadlem to bylo ještě víc na pohodu než tím menším, třeba to přistání nebylo tak dramatický, nezalehli ani pořádně uši. Ale byly brutální turbulence, ale to bylo asi díky počasí. To. Takže právě jsme v nějakém airtrainu a hledáme cestu na Jamajku. Byli bychom rádi, kdybyste zanechali koment u našeho videa. V případě dali like.